Děkujeme, paní konferenciérce. Dobré odpoledne tady u vás v Rožnově pod Radhoštěm. Ještě jsme tady nikdy nebyli a to už máte 25. ročník, toto letí. Tak pěkné odpoledne. Já myslím, že není třeba, abychom se představovali. Moje žena Renata ovládá jak diatonickou harmoniku, což vy všichni dobře víte, že to je heligonka, tak také chromatiku, pianovku. Tenhle nástroj jsme pomáhali vyvíjet v Itálii s italsko-japonskou firmou Roland. Řeknete si, setkání heligonkářů a my tady představujeme elektronický digitální nástroj. Ale technika jde dopředu a vývoj se, přátelé, nedá zastavit. A navíc mladí lidé akceptují tady tu elektroniku, co si budeme povídat, jsou počítače, fotoaparáty, všechno moderní. A tak jsme se snažili vyvinout nástroj, na který lze zahrát úplně všechno. A víte, jak se to říká? Harmonika je půlka kapely. My teda, když hrajeme s Renatou, tak jsme Big Band po léčbě Klausem, jo? Ale když hraje sama tady na tu digitální harmoniku, tak uvidíte, že už ani mě nepotřebuje, jo? Tak takhle jsme to dopracovali, ale každopádně máme radost, že tady můžeme představit tenhle nástroj a já už to nebudu déle protahovat. Renatko, máš slovo a zvuk. Já zkusím, no funguje to. Dobrý den, chci vás taky srdečně pozdravit a jsme moc rádi, že jsme tady na tom krásném setkání poprvé. Je to ostuda, že jsme tady tedy ještě nebyli, tak letos jsme to napravili. A nechci, aby to vypadalo, že tady teď se nějak frajeříme s nějakou novou heligonkou. Já jsem úplně obyčejná heligonkářka, jako vy všichni, a moc ráda si vás všechny poslechnu, ale dneska jsme přišli pomoct firmě Roland, která tady takhle u vchodu představuje nové heligonky a taky akordeony Roland. A tak jsme řekli, že tady na pódiu, když na to trošku hrajeme, tak vám je představíme zhruba tak 10 minut a pak už poběží program samozřejmě s klasickou heligonkou. Tak hezké odpoledne. Je to digitální heligonka, ale hraje se na ní jako na každou jinou heligonku. Nakonec všichni si to můžete vyzkoušet, čili žádná disketa, nic takového se nekoná, žádný fleše. Prostě obyčejná heligonka jako každá jiná, akorát má trošku vylepšený zvuk. No a na co se hodí heligonka asi tak nejvíc? No, na lidovky, víte, na polky, valčíky. Tak já bych něčím takovým začala, protože na to je ta heligonka vlastně vyrobena. A ještě ukaž, jak to je s těmi basy. Máme tam tubu, zabasuj. No. Pak tam máme bas-kytaru a kontrabas. Tak a teď vám Renka zahraje tu slíbenou lidovku a zaspívá. Můžete zpívat všichni, jo? Prosím vás, jestli teda vás můžu o to poprosit. A kdo to zná, může s námi. Děkujeme. My u nás v Plzni říkáme děkujeme za váš fernetický potlesk. A tady bychom museli říct slivovicový. Už jsem ochutnal, máte výbornou. Jestli je letošní nebo loňská, to nevím. Letošní asi ne, co? Ne. A když jsme sem přijeli, tak jsem se ptal, kde všude se tady dá koupit dobrá slivovice. A taková stará babička říkala, tady všude. Akorát tamhle v tom kostele nahoře, tam ne.
Tak nic, Renatka vám ukáže, jak vypadá barva mize. Vy, co ovládáte nástroje a máte i pianovku nebo tak, víte, že je velmi moderní zvuk, který používají Italové, Francouzi a Němci. Tomu zvuku, který používá tři hlasy, z toho ty dvě krajní oktávy jsou rozladěné, se říká mizet. Renatko, zahraj mizet, píše se muzete dvě t a uvidíte, že na to jde zahrát úplně všechno. To byl francouzský mizet, jistě jste to poznali. Je to brnkačka, ale musí se na to hrát opravdu. Není to žádný podvod, přátelé. Jako někdo řekne, že přijdou ty klávesy s tím, my si teď budeme říkat duo Toyota, jo? Ale nemáme tam žádné diskety. Opravdu se musí všechno vyhrát. To víte, já doma meju nádobí, chodím nakupovat, všecko dělám, to se jí to hraje. Ona cvičí 8 hodin denně, no, moje manželka, dcera taky. Že jsem chudák, no, paní, víte, já jsem si to hned říkal, jak se mi smějete. Ale víte, co je na to krásné, na tu harmoniku zahrát tango? Tuhle jsme hráli tango, tančili dva takový tady pod tím a on jí říkal, ty jsi svíce mého života, já to vyslech. Víte, co ona mu říkala, ženský jsou mazan, říkala, tak na mě starý, tak neprskej, já tě nezhasnu v náručí. Tango. Tak to bylo tango. My jsme dostali prostor opravdu jenom 10 minut. Vy, co si nás budete chtít poslechnout odpoledne, budeme hrát tady někde v Altanku. Já přesně ještě nevím, kde to je, ale určitě si nás tam můžete přijít poslechnout a budeme hrát i na akustické nástroje. No, co ještě bychom ukázali? Jsou tady mladí lidé, tady jsou solisté, jsou připraveni, viď, zahrát si tady, ale třeba si někdy budou hrát country. Co víte, je to moderní styl,
A i tahle harmonika je pro tento moderní styl. Takže dá se tam namačkat banjo, dá se tam namačkat kytara. Samozřejmě i to všecko v doprovodu. A jak jsem znovu řekl, my jsme spolupracovali na vývoji toho nástroje a dnes propagujeme pro firmu Roland, je tady pan Tomáš Kos, propagujeme tyto nástroje nejenom pianové a chromatické, tedy knoflíkové, ale i tuhle heligonku. A musím vám říct, že oba dva hrajeme na tu elektrofoniku a je to paráda. Jsou to lehoučké nástroje a vlastně udělá to práci za celý orchestr. Renatko, country. Country. Já musím říct že ještě jednou, že kdo byste si chtěl, jste tady sami heligonkáři, sám vyzkoušet. Samozřejmě máte možnost celý den hned u pokladny, jste si kupovali vstupenky, je tam pan Tomáš Kos a je připraven se vám věnovat. To mi zpívá doma každý večer, ty si to moje zlato. No a protože k takovéto krásné kouzelné muzice, která připomíná vzdáleně dechovou hudbu, proto se tomu také říká heligonka, nejenom podle těch trumpetek v basech těch heligonů, ale i podle toho, že v přírodě, ve volné přírodě, tento nástroj vzdáleně připomíná dechovku, proto byl také vyvinut, tak samozřejmě se uplatňuje i klarinet. No a klarinet, ta harmonika obsahuje. Žádný problém, poslechněte si. Klarinet, ale uděláme z toho, co říkáte, zpátky zase tu normální heligonku, protože ta se vám tady všem asi nejvíc líbí, ale chtěli jsme jenom ukázat, když někdo chce, co ta harmonika všecko dokáže. No a abychom se rozloučili, jak se sluší a patří, když už jsme jeli těch 500 kilometrů sem k vám a 500 pojedem zpátky, tak vám chci říct, že jsem přivezl pár knih. A protože jsou tady sami muzikanti, vždycky je prodáváme za velkou obchodní cenu. To znamená, že ušetříte tu marži, která je v obchodě. Takhle vypadají, jsou to všechno za vesnickými muzikanty, jsou to knihy, které nechybí v mnoha knihovnách, mnoha muzikantů. Tak to jenom pro vaši informaci. Máme tady naše nahrávky, kdo byste chtěl, jak CD, tak DVD. No a protože tady máme i dceru Renatku, tak dovolte, abych ji sem pozval na pódium. Renatko, pojď. Takhle jí se řídí mikrofon a protože jsme z Plzně a včera nám bylo 35, tak vám zahrajeme tu nejslavnější pochodovou písničku, kterou Karel Haschler už v roce 1905 nebo 1908, neví se to přesně, věnoval plzeňskému 35. pěšímu pluku. Tím je tady naše malá ukázka harmoniky, digitální harmoniky Roland, heligonky FR18 u konce. Váš program bude pokračovat a my se možná ještě někde uvidíme venku v altánku. Hezké odpoledne. Na to.
Dovolte, abych poděkovala této úžasné rodince za obohacení 25. setkání heligonkářů. Přejeme šťastnou cestu domů bez nehod a budeme se těšit zase někdy na shledanou. A pan kapelník Rožnovské heligonky, který má celou přehlídku na starosti, by vám chtěl také poděkovat. A já využiju této pauzičky, abych poděkovala i všem pracovníkům té klubu kulturní agentury za tu obrovskou práci, kterou museli vynaložit, aby tato přehlídka mohla proběhnout, věřím, že bez jakýchkoliv zádrhelů. Takže pamětní listy upomínku na dnešní setkání. Děkujeme moc i za vlídné přijetí a mějte se tady báječně. A my ještě nejedeme? No ne, lidi, já jsem řekl, že ještě budeme hrát. Tak ten altán, pane Pospíšile, ten altán, já ten na něj tam, vidím. Ten, altán. Ten je dobře. Tam, ten je nádherný. Dobře, tak vás čekáme u altánu, až tady přehrají všichni soutěžící a ještě maličko. Všem jim přejeme hodně úspěchů a aby se z nich stali takoví muzikanti a dostali se do televize, do všech televizí, protože přijde doba, kdy Čech si české muziky zase začne vážit. Tak goodbye, auf Wiedersehen.